Kuba Korejc, jo! Tak, už jste se pozdravili a řekni to Sekanou. Mámo, Sekanou! Kuba Korejc! Tak, přátelé, zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Zůstaň v Brně! Přátelé, muž, který přijde teďka, tak jeho výstup tady nemůže být slovní. Super, mámo! Výborný, jedem! Jeho výstup tady nemůže být slovní, ale musí on to prostě ukázat. Mistr nájezdů, pan Klička, 94! Hajda! Tak. Čau, hejda. Vždycky, když ten chlápek přišel na ty nájezdy, hostující střídačka se seběhla a začala malovat tu jeho kličku. Aby to nedal, ale on to vždycky dal. Hejto, prozrať tady těm všem, teď tady nikdo z cizích není, jak ta klička vypadá. Jedu, zamíkám, zavěsím, vyjde to. Vyjedu to doprava a tak, Jirine, jen jsem zkontroloval, jestli mohu říct jen